A takhle ten hrad vypadá teď. No takhle. Takže vylítneme nahoru, ať vám ukážu celý obsah mýho, nebo já nevím, co to je obvod, nebo já nevím. Tak tady to. To je můj hrad. Jej. Ať tam říkám. Bohužel mi nejde mulťák, takže nemůžu hrát s kámošema. Takže se mi to absolutně rozhajzněslo. A prostě nope. Zabije slimouše. Troska. Takže takhle jsou slimáci, to jsou slimáci, všechno to jsou slimáci. A já to všechno rozbombím svýma úplně superovejma elíkama. Všechno to rozbombím, koukejte. Kursičko. Jedeme. Martine, jdu ti postavit, tady jsou ty káně. Tady už někdo bydlí. No. To máš. Ty nebudeš bydlet zase tak blízko, no ale tak. Budeš bydlet tady v téhle VIP káně. Bylo. Víš ne. Jak máš a tady bydlí? Bereme všechny expy, co nám tady popadaly, protože jich moc není, ale tak. Vyško, tady se domlouvali, že... Ne, jak? Vyško, jsme se domlouvali jinak. A Vyško, jsme se domlouvali jinak. Já nechci být tam sám. Ale tam bydlí i Engle. Jak zahodíme, taky zahodíme. Co jsme to chtěli? Jo, tohle a tohle. Takže takhle. Takhle. No. Tak jak budeš bydlet v těch káních? Já nechci bydlet v káních. Jo, takhle už jsem to zjistil. Jsem to pochopil. Já nevím, kde chceš bydlet. Tam, kde bydlíte vy asi, ne? Tam nahoře. Tam nebudeš bydlet, protože tady není místo. Já jsem se už našel. No a my to tady tak nechcem, chápeš to? Oh my god. No já ti říkám, nebudeš si nic dělat, tam jsou už udělaný takhle pokoje, aby tam lidi bydleli. Oh můj bože, cože? Ne, Martine. Jaj. Co tak? Oh shit. Pustíš mě už tady z toho zatlázím takhle a hledám se s tím, aby si mohla přinosit věci. A jak věci tak? Jak věci? Mám diamanty, krumpáč, ještě kde? V tom mým starým baráku. Kde jsi měl starý barák? Diablo. Tak ti, ne? Dia!
to jsem postavil hodně špatně. To prdele. Tak kopej. Fail jako svině. Já si udělám koupáč, čekej. Nemám vykopat. Ježíš Martine. Už to kapu. Už to kapu. No tak. A už ani nemám vlastně. Fajn. A takže jsem vevnitř, no. To prčic. No tohle je pastička nějaká prostě. Z který se dá vylítnout. No, za to už já nevím. Beyblade, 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 Mě taky nejde otevřít. Beyblade. Kurva! Máme stav. Jak jsem vyskočil? Hej, bába. Chceš dovnitř? Máme stav. Já chci žít, no, na stav.